Takže ahoj, doufám, že nelívneš a že si to doposlechneš až do poslední kapky. Je to soutěž, nebo není to soutěž, záleží, jak si to vezmeš. Jestli chceš být dobrý a seš dobrý, máš channel na dosah mé ruky, vlastně své ruky, můj channel na tvé ruce. Hledám editora, hledám i tebe. Nechci se dostat do nějakých klauzulí a jiných věcí, což jsem vysvětlil špatně, protože jsem to špatně cítil. Takže, abys to pochopil, nejsem Pedro Games, který si podle mě chtěl nahypovat svůj kanál, proto udělal tenkrát soutěž na něco, jako je toto. Video je natočeno v rámci soutěže o Pedrův kanál. Vlastním k němu všechna práva a povoluji použití a jeho ukázku v hodnotícím videu na kanále Pedros Game. Což Pedro sice má svůj tým a jiné věci, já ho nějak nehajtím nebo jiné věci, ale vážení a milí. Chcete dělat editora na mém kanále, nebo chcete být správce a chcete dělat i jiné věci, ano, máte tu možnost, ale teďka vám pustím to, že Pedro a jeho tým mohli udělat soutěž, nebo jakoby ne soutěž, ale udělali soutěž ohledně toho hypnutí jeho kanálu, protože je, podle mě jeho kanál šel do kvíti. Důležitá informace pro mě byla v ten okamžik. O, já vím, že vás přišlo 100 000. O, já vím, že je tamhle to. O, ale sakra, kde je ta solidarita starého YouTube? Kam se to uspělo? Kam to prostě došlo? Kde to je? Vždyť mohl bych udělat třeba toto. Zdar Pedro, chtěl bych si vyzkoušet, jestli vlastně já to mám a chtěl bych hlavně bavit lidi, sestříhám a dokonce jsem k tomu udělal takovou jakoby hudbu na pozadí. Děkuji moc krát, že se jen tak prostě pro zábavu můžu zúčastnit. Tak, pro tu zábavu mohl jsem se zúčastnit. Ano, zúčastnil jsem se. Další věc, proč o tom mluvím? Proč můžete dělat editora? Protože to není marketing, protože je to pro všechny. A protože bych z toho udělal i sérii, třeba klidně na rok, neúspěšných videí a tak. Za náma, běžnýma lidma, stojí jenom běžní lidi a za nima stojí taky běžní lidi. Uvědomte si, že asi tam byl nátlak jako ze studia, jo? Tak budeme brát potaz tohle. Toť všecko. Stejně tak moc krát děkuju. Počkej. Počkej. Ano, mohl bych počkat. Já jsem čekal 3,5 měsíce, jestli Pedro odpoví, nebo jeho tým. Speciálně byl založený na to e-mail. Není to žádný hejtění, jo? Hejtři, zapomeňte na to. Já vím, že to dokážete sestříhat, ale já si to stříhal sám vždycky. A o tom to je. Nevíte, čeho dosáhnete, než se o to pokusíte. Tak. No ale co k tomu dodat? Pedru, vlastně, žvejkačku obdivuju, a nesnáším ji, když ji mám na botě. A to je v podstatě tohleto. Jo. I můj projekt. Berte to, hejtujte to, jak chcete. Kam se mám dívat? Vánoční dárky? O. 3,5 hodiny. Něčeho, co jsme mohli udělat třeba spolu. Je mi jedno, kolik vás se na toto video původní podívá, ale není mi jedno,
Že bysme měli být spolu, jak bylo YouTube spolu, když jim šlo o prachy. Nevím, jak je na tom Pedro. Pedro má svoji rodinu, Pedra hajtit nebudu a hajtit ho nechci. Jenom prostě, kam jsme se dostali. Takže, abyste si uvědomili pravidla, které já myslím, jsou úplně pro všechny stejný. Pokračujem. O, co jsi moc hodnej, díky. Joj, cítím se jak děda. Kdyby to nebylo tak těžké. Kdyby to nebylo tak těžký, tak je to fakt jednoduchý, ale lidi si to stěžujou. Ještě vám kousek pustím, pak vás přesunu někam jinam. Nevím, jestli jako dokážu vám říct přesně, co vy chcete, ale to vy byste měli vědět, co vlastně vy chcete. U mě jsou první povinnosti a potom je ta zábava. Důležité je to, i když už se to stane prací. Krásu, oni pro mě připravili dárček. Tak ten dárek vlastně není dárkem, ale dárek můžete udělat někomu jinému. Jsem se skoro dobil ho k tomu dárku. A který je prosím tě můj? Říkáš, že ten žlutej. Dobrá. Dobrá, ten žlutej. Máme korunu. A každý ho to drží. A lidi se strašně změnili místo, aby si v těch nejtěžších chvílích pomohli. Nevím, jestli říkám správně, ale chci říct si o sobě. Nikdy jsem nemínil tenhle kanál dělat pro sebe. Vždycky jsem chtěl být v nějaké spolupráci, vždycky jsem chtěl něco pro někoho a pro všechny. A takhle v tom chci pokračovat. A to je tvoje podmínka. Nesmíš udělat něco, čeho budeš litovat, protože to nejde vrátit. Jsme tu krátce. Tak já se podívám. Teď v něm nic není. Právě, je to prázdný jako Pedrova soutěž. Já vím, že tady jsou narážky na Pedru a na Pedra a jiné. Ale kdybych mohl s Pedrem spolupracovat, vy vůbec nevíte, nebo třeba tušíte, nebo víte, ale to je jedno. To je takovej humor. Foto jste třeba ochuzení, že jo? Že prostě každému něco věříte. Ale mně jde o to, a vám by mělo jít taky. Víte, jaký byl největší můj úspěch? Když já jsem začal streamovat, nikde jsem se nedíval na žádný videa. Nikde jsem nechodil, nikde prostě to. Nic jsem špatného nedělal. To je jako nekoukat do modrého světla. Víte, co je modré světlo? Pokud nevíte, co je modré světlo, tak je to jenom, že koukáte třeba do mobilu, ale nevšimáte si, že vaše sestra, vaše máma, vaše tohle, tamhle to, prožíváte s ní chvilky, ale přicházíte o ně. A o tom všem to je. Je jediná věc. A to vám říkat nesmím. Na každou věc si musíte přijít sami. Viděl jsem tady nějakýho pána, tak si ho zkusím zeptat. Tak. Tady bych asi ukončil. Tady bych to chvíli nechal. A sem se přepnu. Takže jestli chcete dělat editora, jestli chcete dělat, nemáte žádné zkušenosti, každý vám z tohohle kanálu pomůže, pokud na něm bude pracovat. Další informace se dozvíte od správcí, od správců, kteří tady budou chtít třeba točit nebo streamovat. A
o tom všem je. Hlavně pokud si neprojete moje... Je jedno jak mluvíte, je jedno jak vypadáte, je jedno úplně v čem chodíte, jestli chodíte v pytli, tak se nikdy nedozvíte. Pojďme vrátit YouTube do ne starých kolejích, ale do těch nových kolejích. Každý z nás potřebuje něco a my jim můžeme pomoct. Toť asi všecko. Ahoj, ty jsi nějaký zapálený do ty hry, že jo? No, počkej, já si tě chci zeptat, jak...